Hostem 21. února 2010 Michal Červenka, teda pan magistr Michal Červenka, je to tak? Je to tak. Michale, jak se ti líbilo na Fénixovi? Bylo to velice příjemné nedělní odpoledne. Tak a teď vysvětlit, co tedy děláš na Univerzitě Jana Evangelisty Purkyně? Starám se o vztahy s veřejností, takže jsem pracovník public relations a dělám jim webové stránky, což vlastně spolu úzce souvisí. Mm-hmm. Bude univerzitní noc. Fakultní noc. Bude fakultní noc, přesně tak. Kdy bude správně. Pozvat šup? Kolem 13. května, bude se to malinko šoupat, původní termín byl 13. května, ale bude to stále v tom květnu, někdy v první půli předpokládá. Já si myslím, že když se diváci teď podívají na stránky, které teď běží pod tebou, tak to tam určitě najdou. Určitě, nebo se můžou podívat na fn.uip.cz. Co se na té fakultní noci tak jako děje? Co tam je, Michale? Přibliž to trošku. Snažíme se veřejnosti, studentům ukázat, že i naše akademice mají smysl pro humor. Je to minulá fakultní noc měla podtitul O vědě nevážně. A de facto hlavními hrdiny, hlavními protagonisty té fakultní noci byly sami akademici, tedy ti, co na vysoké škole vyučují. Takže vlastně všichni je tam poznali, tak jako, že jsou to hlavně normální lidi. Přesně tak, třeba jedním z vystoupení tam se neslo název Krkonošské pohádky a neb, co by vaše děti nikdy neměly vidět. A dopadlo to dobře. Dopadlo to výborně, opravdu to mělo úžasný ohlas. Takže na fakultě prostě není jenom to sako a ta vážnost. Přesně tak, to rozhodně ne. Můžou se tam vyřádit studenti? Určitě, i na té fakultní noci, i mimo fakultní. My jsme mluvili přímo ve vysílání, že už je Teenage University, představ ji tak krátce. Teenage University to je vlastně vysokoškolské studium pro mladší generace, než jsou ty, které aktuálně můžou vysokou školu studovat, tedy pro střední školy i základní školy. Jasně, a já jsem se ptal, jestli když tam bude třeba dítko, který bude extrémně nadaný a bude mu třeba 8 let, jestli může dorazit. Já si myslím, že s tím nebude problém, ale bude to samozřejmě na individuální domluvě s tím vyučujícím. Uhum. Takže na Teenage University to taky najdou na stránkách, se může přihlásit kdokoliv. Přesně tak. Tak 9, 13, 13 až 19, že je to tak? Ano, 9 až 13 je mladší, ta od 13 až 19 je starší. A teď ještě otázka, kdo to neslyšel, nebo si to ještě nestáhnul, tak bude to ty prcky bavit? Nebude to pro ně náročný? Já si myslím, že určitě je to bavit bude, protože všechny ty kurzy jsou připravované přímo jim na míru, takže jsou ty věci tam prezentované zábavnou formou, není to takové to klasické poslouchání, zapisování si. A co pak dostanou prckové na konci, když to všechno úspěšně absolvují? Při klasické promoci potom dostanou diplom z rukou paní rektorky, pokud samozřejmě bude moc a na té poslední promoci opravdu byla. Takže nejdůležitější pro rodiče je to, že vlastně prckové se naučí, jak to bude jednou na vysoké škole a nebudou z toho tak úplně vyděšení. Přesně tak, plus se ještě naučí něco nového. Tak Michale, co popřát Fénix Rádiu? Fénix Rádiu? No tak jedině snad ty spokojené posluchače, ať jejich řady neustále rostou a hodně příjemných hostů. Dorazíš zase někdy? Určitě, když budu pozvaný, tak rád. Se svým autem? Pokud bude fungovat, jakože doufám, že už ano, tak určitě. Michale, já ti moc děkuju a zase se někdy uvidíme. Měj se prima. Ty ahoj. Taky, ahoj.